No, co to je? Na Zapřichovatí máme tady Dana a Nelinku, kdy teda přijeli až dalekého 300-280 km, nevím teda čeho. Vy to máte fakt hodně, tyjo kámo. Vy to máte hodně. Takže si dáš něco, ale budu svít, dva lejme si, tak jak chceš. No, jasně, takhle jako teď, libro si myslím, že má nouzos. Má jo, to je dobře. Takže jsem mu pak třeba říct cíga. Pivo? To má ráda Míša. Jestli tak chceš, já jsem tady jednu dál, ale... My se budeme snažit, aby dneska tam prostě Míša s Aničkou už spali v tom baráku. Oni tam budou. Čiči house. Karlo si dostane nový house. To bude takzvané Karlovej chlívek. Karlovej chlívek. No, proto to bude tak se to jmenuje. Tak mám ještě něco vzít, aby si to nemusel brát? Nebo do taško se? Nějakou taškov? Jo. Ale ty to ještě necháme toho, třeba hejde ho. Malejský tigru, král, má obrovskou sílu, píposové. Takže uvidíme, co dneska všechno stihneme. A furt hledám klíče, ty vole. Tak mají snad furt hledat zapalovač. Máš si nějakou taškos? Jo. Takže si prostě tady hodíš cíka, nějaký vajnosy mu hoď. A zbytek vajnosu necháme, on to jako mi už nikdo ani moc nechce. Hejde už to nechce, ten si měl flašku. No, s Duchem šel sám, dal to největšímu Vyfetlovi a nemá nic. A dokonce do včera ještě neměl občanku, dneska musel jít občanku někdo. Jak by si musel ještě mít občanský průkaz. Tak ty to pobereš? Tak já vezmu ještě jednu paletos. Ne, ty nemusíš. Ne, vyprdni se na to. Vem klidně vajnos, já vezmu jednu paletos. Vyprdni se na to. Ne, vyprdni se na to. Vajnos vem celý a já vezmu paletos. Pak ještě pošlu necela, hejde ho. Takže zkusíme někoho uprosit, aby si to vzal. Uprosit na kolenou. Tak, stopinka. Je to tvůj kámoš, tak já to beru. Tak, máme tady. Cigaretky a vejnos. Tak ty dneska dostal dost člověče vejnosu, ty čumím? No tvrdě nepije, ne, říkal. Tak čumím. Bo chceš ještě jedno? Zopřeš jedno, dva důchod. Chceš ještě jedno vejnos, a kdy máš důchod? Dejte jim vedle ještě. Sandoka na vydej. On to taky nechce. No nechci to už. Nechce. Takže už přemrzkané. No, tak jdeš, no já nevím. Já, to je zase jiné. No tak ještě tak to vylej. Tak to je dobrý, Javořinka. Tak to vylej, máš to dost. Tak dobrý, já to pak vezmu, pojď, jdeme to. Jdeme. Já to pak vezmu ty palety. Tak! Máme tady mládeži. Vy jste se nějak rozložili, ne? nějakou hruškovici. A ještě pivo. Pivo. Hruškovici? Kdo pije hruškovici? Já, co? Ty ne? Míša. Ty jsi těhotná, ty nemůžeš. A tu whisky? To vlastně naše pakové whisky. Whisky? To piju jenom já. Whisky? Tady jsou whisky, hruškovici. Jak se nepije whisky? Ani whisky se nepije, vidíš to? Milanos? Whisky? Počkej, ale abyste dneska nebyl jako kompletu, aby to pak nebylo taky jako Karlovskoje house. Tak. Já mu dám hejdemu tu pašku a dám tomu. Karlosek? Karlosek, ten už tam... Chceš? Nebo vybíjeně tohle. Jo? Ale to tam tomu jen... On to už mě nechce. Tohle jo? No to jo asi, ale to bude až do západě Německa pochcený. Sandokane! Pro tebe. Děkujem, jak se jmenuje? Od... Jak se jmenuje? Dan. Dan? Poděkuji mu. Daniel. Dan. Děkujem, Dan. Hej, on to neslyší. Děkujem. Děkujem. Tak tady máš ještě pivíku. Co? No, to nechceš pojďme. Co? Nechce, ale vidíš ten. No? No? Podívá se za chvilku. Za chvilku, počkej. Karosku, dáš si ještě vajnos? No. Ty budeš dneska do západní Německa. No, já vím, no. Chceš flašku si dát, chlapi? Chceš to flašku? Ty jsme. Flašku, jo? Počkej moment. Tak, Karosku, pohodě. Dej si to. Jo, dejte si ladičku, dejte si jo, ladičku. Dejte si jo, na zazátí. To je jo. Co říkáš ze sklad? Co říkáš ze sklad? Tak. Sanokane, když bude nouze, dej mu ještě jednu vajnost, už to jim nechce. To je smrát. To je smrát. Nic, my teda budeme dělat. No. Přijde ještě Monča a přijde zepeš trudlo. Monča. Víš, že jsi dáš trudlo? No. Cigára? Jo. Máš to? Tak on ti dá pár cigaret. Vy jste štrudl? Štrudl? Jo, jo. Víš, co to je? Já vím, štrudel. Co to je? Štrudel. A co to je? Ako dulče. Koho?
To jedno... A jsi to víš, dobrý, co to je? Víš, co to znamená? Jo, já vím. S jabkama, jako takový záby. Aha, jo. A, já vím. No. To má jabulku tam. Jo. A, strudel. A k tomu kafičko. Hajde. Tak, Mareži, vás tady je dneska, víš? To se to roznožilo. Tady máme party dneska. Budeme tančit. Budeme tyč a budeme utyče tančit. Utyče. Tyč mají tam, bo. Že? Jo, tyče tady. On tady žere. No. Já ho vidím, ho, tebe, tak si vem. No to ještě není tady hotovýho. Jídlo až bude barák, ty vole. Takže to bude hotový, jak pak budeme vařit, ne? No, holky jsou nějaký ukvapený. My jsme nečekali, že dneska to takhle prostě hneje. To je díky všemu Tomášovi. To pak musíte dát všichni pusu hromadně. Ty budeš nechovit. Ano. Tomáš Poláček, pamatuji se správně? Facebook má stejný, hledá ženu. Jo. A vlastně ženu plus, která má ráda Zorinku, ale je to tak? Ano. Musí být dána píska. Tomáš to dá ženu, kdybyste ženy třeba chtěli, Tomáš to dá. Vy jste to udělali perfektní, ty vole. Víš, co to dalo? Co já tady chodíš? Já jsem musel materiál. Co jsi udělal ty? Nic. Ale byl materiál, ten jsi zařídil? Já jsem to neviděl, já jsem se potřeba překlukou. Já nevím, jestli to si všechno zvládnu koupit. Co? On byl musel lidmi. Jo. A můžeme třeba s váma, můžeme třeba jedním, já to pak samozřejmě doplatím se od seba. Tu desku, petlici, zámek tam mám, si menší. A no, my potřebujeme tady to vyhlat, aby jsme věděli, co kupovali, víš? Já vím. Takže teď mám jakoby, teď mám free, mám pauzu. Ty máš pauzu. Co mám teď dělat? Ty? Mám začít sám dělat tu základovní desku. Srovnat tu. Já ti helpnu, jestli. Srovnat. Kolik tady máme desek? Jednu paletu tady máme. No. Druhá paleta, třetí paleta, co? Počkej, to bude ty, jo, ten první, jo? Tři. Abyste viděl, co máš srovnat. Tamhle vzadu. Hele, čušíme. Kdo to šuší? Šuší. Ono pršelo, hnusně pršelo. Já vím, ale jestli máš napučení zapalovat. Nemám, já nekouřím, ale vím o tobě. Kdybych náhodou ho měl výhledově. Ty vole. To nedám. je to mokrý, víš, všechno. Já vím. Já tam mám, jednu tam mám, budu tam mít takový sekový deky tam dneska budu mít. A když se zatopí dneska. Postaví vyschne ty peřiny. Je to krásný, víš, jak to roste. Kolik máme těch? Podívej se tam, no, podívej se tam. No jasný, to dneska chceme udělat. Už tady dneska budeme s kočem doma v noci dělat různé zvláštní akce. Kde je ta modrá paleta? Jeden, dva. Tady je modrá. Jo, tři. Kolik tady jste palet? Jo, raz, to je veliká. Raz, dva, tři, čtyři. Tam je jedna, pět. A ještě šest je, víš? Jo, tady ještě jedna. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm palet. Tady bychom to rozestavili. Ano! Vidím to, no. Máme toho dost? Máme toho dost? Jo. Tyjo, to je barák, ne? Milanos, co? Tak co bysme to? Hajde, co bysme udělali? Poštářek! Či to je poštářek? Takový dorůžový poštářek. Já jsem na něj mák, ty vole. Co? Či to je poštářek? Dane, je to tvůj? Ježiši, aspoň jsem na to šel. Já jsem vždy na všeho šáhnu. Tak. Kdybychom to postavili. Tam vzadu zřejmě. Co nejším, jako když jsem teď tady hovno, že bych začal udělat základní desku? Já ti jako helfnu, ale chtěl by to zrušit ten stan. Ne? Víš jak, že by se to dalo sem, myslím to stanu. Ne, jakože myslíš úplně jako, že takhle blízko za nima. Já bych dostal tady tam. Tam vzadu. Vzadu, a tu si tady úplně píš na letní. Tak jdeme na to. Půjdeme, tam jdeme se jít místo, uděláme tam základní desku. No. Karlovej chlívek. Aleš, tam bude ten chlívek, jak si říkal. Karlovej chlívek, no.
Zatím Karlo se to neví. Tak, vy jste jak na tom čase? Vy máte ještě čas? Máte čas? Máte čas? My uděláme teď základní desku tam zřejmě. Zádu. A já mám padejka malá. Chodí prádlo, uvidíš, to bude prádlo. Fuj. Tak, my tady potřebujeme tady ty deky dát malinko stranou. Stranou to dáme. Tak moment, já jenom stopím, tak si to dám, spíš. Tak, nicméně, asi to dáme tady. Tady dáme, tady to prostě bude mít, to znamená, že situovaný to bude trošičku s malinko stranou, z lehínka. Tudy dojde, ne? No. Ten stan se nechá jako samozřejmě ještě, nevím teda pro koho, třeba případně nevím, jestli standy se vrátí nebo někde. Standy už je pryč. Bude ho někam? Jo. Jo, ale známe, víš, jak to je, herci a vracení a nevracení. Takže my jdeme nosit desky, palety jdeme nosit. Pilku, krumpáč, lopatu. Hajde je vlastně šéf, no. Co? Ale já jsem viděl video, já jsem dával tu prasku. A když jsi říkal, že by se tam někdo, víš, aby tě v noci někdo nezavřel. Ono byste chtěl dělat to hodně. To uděláš blbě. To uděláš blbě. Hele, kdybych měl ještě jednu takovouhle. No. A když už jsem, tak si v noci tam může dát zámeček a nikdo tě nezavře, víš? A jo, to uděláme. Víš, tady dát ještě jeden? To uděláme, nevím, jestli napadne toho Magora nebo Rosa. No právě no, víš, takhle tě můžu... No, protože jako... Potřebujeme pilku hajde počít a potřebujeme lopatu a uděláme tam plácek, nanosíme a uděláme základní desku pro... Pilku, chceš to velký? Jakou chceš? No, můžeš tu velkou, já tam můžu větev. Píš tu větší. No to, jo? Co mám tam, no. A ty sleduj, dala spůj. Ho, jedna hodina a vidíte, Dan prostě mě pomáhá. Já tady dám rovinku. Rovinky tady dáme a dáme tady zřejmě asi těch 6 palet nějak. To vymyslíme. Říkám to dej a jdeme na ty palety, uděláme rovinku. Budou vlastně dvě vedle sebe jako a budou tři za sebou. Takže možná tam ještě dopředu. Každopádně prostě budeme se snažit. Buď takhle, nebo i takhle otočit. Jo, to možná dáme takhle za sebou, uděláme to další možná, no. Víš? Že to bude jako užší a další. No jasně, no. Tak, a ty jsi to udělal? Tak já jsem si teda vzal hlavní dva poradce, protože jsem samozřejmě oficiální dementos. Takže to zřejmě bude asi takhle veliký. Takhle veliký, na dvě palety. Myslím si, že to je docela dost, ne? Je to dost? Kolik to máme tu? Raz, dva, tři a půl, raz, 2,20. No. Dobrý, ne? 2,5. Takhle to ještě... Tak to vidíte, chlapi už skoro mají hotový, to my tady řízneme. Musím že jsi na to motorovkou, to máš os? Asi ne, tak budeš se za to rukou. Tak já jsem udělal. Co se tady to, takhle se to válíš? Jdeš někam teda? Jsem přes pechu, já jdu jo, běž do krámu. Běž, perfektní. Tak, Tomáš, můžete pak poprosit na motorovku, kdyby se to pak cvaknul? A to není spěch. Perfektní, Kalosku. Jo, perfektní. To budu mít radost. Budu mít s tebe radost, no. Proč jsi tak mokrý, Karolsku, zase? Kompletně. To dám to tam všechno, co si jde rádi. Jo. Tam všechno je mokrý. Já si myslím, že... To si myslím, že jsi Karolsku pochcal. 100%. Na 101% jsi pochcal, Karolsku, podívej. Co? To ses na 101% pochcel. Kámo, to není možný, to je moc. To se stalo a posraný. Ještě je hovno na to. To je hnus. Jo, to bude mít sebe radost lidi. Perfektní, to... Tak jo, Karolsku, opatrně, ať se neviv... moc neví to, to už je jedno asi. Si myslím, že se může vyválet, to bude všude. Hele, pojď tady, my teď řešíme ty kamna. Jo. Kameráme. A jestli to rozejde, jestli to rozejde. Ale hovno na koleni? To jako nechceš. To nemáš. Pak Karolsku sem půjdeš o roce 2068. Ne, to ne. Já si vám to deal. A tak to lidi musí pochopit, nebo ne? Musím pochopit, že to není možný, ne? Do tohle baráku ne. To mělo líto, ale prostě postavím něco jiného. Že tam nedojde ani. Ne. Hele. Hezky to dělají. Dobrý. Kaskadářský páry. Tak. Kam jdete, chlapi? Vidíte teda kam? Karolsku, to jsou malé věci. Vy tam přijdete, jak budete vyválený v západní Německu. Malinko poblitej. Pojď se podívat. Jo. Kámo, a on to, chápeš to? Tři pičo.
To není možné. Tohle to je smrt až sem. To je smrt až sem? To je smrt až sem? Proč jde do města? Fuj, nevím, kde si jde něco koupit k jídlu. Pro ně ten Karlovej chlívek bude, i to bude až. Pališ, fuj, to nejde. To nejde, to už spadlo na zemi. To nejde jako. No. No podívej, no tak. Nerobej, až odejde a my budeme stavět potom to, ten jeho menší baráč. No já to mám to jedno. Ale... Chlapi jedou perfektně, chlapi teda makají brutálním způsobem, ty vole. Oni jsou sehraný, Tomáš s tím. No, Kalos jsou taky sehraný. Kalos, to už jedno, to už to nezachráníš. Bylo mi s tebe radost. To je jedno, tak jsi postranej, pochcenej a ještě vyválenej, to je jedno. Na to víno zapomeň, frére! Co? Hej! Proč? Jo, tak to je jedno. Srdce na to. Vem si to lážičku, pojďme, to je jedno. To je jedno, tak máte no, víno tady v Vajnosu. Co? Ne, vem si to, to je jedno. To je jedno lážičku, vem si to, oni nevěděli, to je jedno, vyprdni se to. Vy s Karlovským mají to, až to nějak toho doprovodit. Já ho musím doprovodit. Jo, vyprdněte se na to víno, tady je vína tři prdele. Vyprdni se na to. Víš tím ladničko, ať to spadne, jo. Podívej se. Já vím, já jo. To vidím. Ale spad. Aha. Mrkni na něj ladničku, mrkni na něj ladničku. Aha, dobrý ladničku. Nemůžeš tady dělat nějaké atrakce. Vyprdni se na to, běž si tam po své činnosti. Běž se na to. A. Tady se nepere za ty ladičku. To bylo naposled, co si volil něco, běž. Co na sonda konal. Jo, stejně se, já jsem myslel, že jsi v pohodě, ty jsi taky takový bujnej. Vyprdni se na to. Ne, ne, no bejt, vole. Puzo, vyser se na... Stopni to. Ne, vyser, puzo, Pepo, vyser se na něco, děláš, vole. Běž. Že v totálu vyser se na něj, vole. Běž to a běž se tady. Co děláš, vole, vyser se na něj, že v totálu. Chápeš to, že v totálu. Tak on taky nebyl tak hodný, jak jsme si dali. Krista jede, nebo ne? Krista jede, nebo ne? V totálu. Yes, takže on taky není až tak hodný ládiček, jak jsem si myslel. On ten ládiček taky nebyl tak hodný, jak jsem si myslel, víš, ládiček. Už tady chtěl startovat na tebe, nebo na tebe? Na tebe startoval? Jo, ale my jsme dával teraz, ne? Yes, vystartovat. Vystav se na něj, nic, pro ně ten chlívek je až, když to vidím, až. A jsem se ukázal, že taky úplně není hodnej, ne? Tak, my jdeme stavět, tvoj. Chápeš tohle z toho? To je ještě víc než A1. To už ani k tomu nejsou měřítka. Hej, Pepo, pojď sem ty vole, Pepo, pojď sem, kam jdeš kurva? Kam jdeš vole? Tak ale proč ho udrží? Vystav se na něj vole, je v totálu, chápeš to? Zase Pepo, sklidni to. To zase jako sklidni. Je v totálu, chápeš, že to je totál rekál. Je totál rekál, vysel se na něj, ten vůbec neví, která bije. Je totál rekál, chápeš to? Víš, že to je totál rekál? Totál, v totálu. Ze strany, ze strany, ze věcí, všechno. Tak. Vysvětli se za to. Tak. A my jedeme dost a ty sleduj, jak toto se povede, protože není co dělat, chlapi. Máme tady takový nápad, který je teda A1-5 hvězdiček, kdy vlastně tady dáme pod to, je tam plek, dáme tam ještě toto modré bazénové, to vypadá trošku, to mám od Bratroše? Sem takhle ten kousek lina, tam bude ještě deska, tam se ještě dá deska pod to. Jo, tak takovou velkou myslíš? Ne. Uřízneme. A tím pádem vlastně tady už bude jako lino a pak bude pokračovat pak dál s linem a dalšíma atrakcema. Je to prostě hodně, no? Je to... Tak. Láska! Všechno vidíme. Je to tak? Ty jo, bude to krásný. A ty jsi udělal jsi? My jsme ho sem, samozřejmě jdeme mu dát pletatost. Nebo kolik budeš jít? Hele, čau. Makaj dobře, čau. Makaj dobře, čau. To je, víš, je to pecka, je to pecka. To je barák. Co? Barák. Už tak jdete, eh? Taky můžete. Tak odcházejme fanouškové, samozřejmě se budou točit další fanouškové, dostanou plakatose. Čau.
Zorinka, Zorinka, krásná. Ty jo, jo, nemáte zač? Ty jo, je to krásný barákos. Krásný. Možná ještě uvidíme. Oh, kozínku, ty jsi tady! Ty, s čím to tepí, ty vole? Aha, dřevo, jo, to už zmizelo. To už zmizelo. Jak si Monika prebalovala to? Nohu. Mm-hmm. Když jsem dala ty palety, to je to nechce ani peklo. Tady jsou, fakt? No. A jo? Kdo na to šáhne? Jo, ne, to je. Čelí, kdo na to šáhne? No. To jsou oni? Jo, určitě. Tak ona tak to patou. S tou patou? Jo. Tady ani peklo nechce. Co tady je dosuvený? Tady se ani peklo. Tak, dáme to tady. Co to je? Židlička. To je rošt? No jo, to fakt se musí vyhledat ty vozíčky. Takže, co bychom řekli tady k tomu? Masakroidní. Masakroidní, masakroidní milenos. Tak co vy tomu říkáte? Je to krásný. Je to krásný? Mě překvapil Ladiček, že je takový policie začal být nevěsný. Vždycky byl takový hodnej a najednou. A Karlosek, to už nedá se ani komentovat, ne? To je fakt, že jo. On to zakričal ten Dan, ne? To nebere, ne? No a ten byl zrovna průkej. Koho? Že ten Sando tam byl zrovna po ruky, tak měl platný. Jo, no, hnedka ho tam napadal, ty vole. Ale že on, nikdo tam zařval, neber to vajnost a on přišel. Ten velký ten Dan zařval. Jo, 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 ten Dan. Kali po mně, ale... No. Už na, pošel na tebe, už nevím. No, to zkusí, no, tak já vím, ale co to tady jako, že je za pičovinu? Já vlastně vůbec jakoby, nevím, kdo to ten Ladíček je, víš? Já vůbec neznám historii vůbec. Nikdy jsem se na nic neptal, on vždycky jako, seděl, hodnej takovej, jako víš? No? Povíce Monika, že je to všichni vybrosí. No jo, to jo. Nic mě zase nebude. Ale to je hrozný. Řekl jsem, když jsem šli malé děti, to vlastně nebude. No to jo, neexistuje. Jakože nikdo takhle, když tady je psychopat, OK, ale... No, tak jsem to pokažel. No, protože to je fakt tady minimálně zvláštní. No. Ta prvníková chaloupka, když je večer, tak to normálně úplně... Hlavně ten smrad. No, Karol se smrděl jako extrém, extrémnost. Tu Moniku by si prebaloval, to jsi... No, to bylo podobný, ty vole. To je mazec. Tak, já mám stopenka, ty jsi uvědal, spím. Tak ještě se máme tady, pozdravíme, jako pozdravíme. Kristýnko. Maminko. Maminko. Ahoj, mami. Kdy přijde maminka? No, asi ne. Tak, ještě někoho chceš pozdravit? Já bych chtěl pozdravit Krauzíka, taky fanoušek. Tak taky. Čau, Petiku. Dostane plakatos, ne? Dáme plakatos. Můžeme. Dostane plakatos? Bude rád. Tak, a já mám stopenka. Tak, máme plakatose, samozřejmě i pro maminku, ty moje lásko, já tě miluji. O, počkej, vlastně nemůžu milovat. To je pičo, jo. Pro Krauzíka, pro všechny, dáme fotos a ty se udělal. Je to tak? Je to tak, jebej. Pam. Už máme 2 hodiny, neboli 14.00. Já si tedy, mi dám aspoň jogurtos. No a ještě vlastně tak 2 hodky a pak bude tma, takže uvidíme, zda tedy mi opravdu se to všechno povede a Chichi House dneska bude obydlen. Pim. Následuje, teda holky by tam chtěly spát, to znamená, že by to budete koupit, ať ještě mám prachy, jsou, jak se potřeba všechno koupit, aby tam dneska holky mohly spát. Já jdu pro matrace, zkusím tady ještě Maroše. Ne, ty jsou na hovno, já vezmu krásný čistý, vezmu nějaký deky, poštáře. Chceš tím pomoct? Ne, dobrý, co? Papu, to už nedám. A víme o tom, co? Máme zámek? Zámek mám, sice menší, ale mám, teď mám. My potřebujeme, abyste tam mohli spát holky, ty vole, nepůjdu do krámu, neblázněte. Co to prší? Jo, to jsou piliny, já už myslím, že sněží. To znamená... Já myslím, že sněží. Ale na zem aspoň dá... Aspoň dá na zem lino. Lino. Jo, počkej, já tam mám ještě koberec. Mám ještě koberec. Tak si myšlíme, jestli bychom neměli dát pořád ty desky tady na zem. Ale tím pádem to bylo super. Ale neušetříme zase, že bychom na ten karozel. Co jedno, tak dej, tak to bude. Víš, že to bylo všude. Ty jsi stejně furt ve stanu. Stan, šáni si na to, tady takhle, podívej. Já jsem to přivrtal. Dejte to tak. Dejte normálně to tak bych udělal všude a tím pádem... Na to dáme matraci zatím. Jo, to můžu uspát rovnou. A že? Potom výhledově třeba ještě tak lino, výhledově. No. Výhledově. Na to by stačil už jenom koberec, bych řekl. No tak. Lino spíš zvenku. No uvidíme. Nenašlape. Jo, takhle, jo. Dejte tam desky. Já jdu pro matrace. Jedu pro matrace. Co? Jedu s tebou. Kam? Ne, jdu domů, kámo. Aha. Víš, až jdu tam za ženou a takový... Ještě záchod tady vedle. Jedu matrace, poštáře, deky. Budeme dneska topit, aby to fungovalo. Vy to tady ještě musíte zvládnout. Vy to ještě musíte zvládnout, jo? Zvládnout. Zvládáte to? Jo, zvládneme. Jo? Jo. Jo. A ty jsi nám pomohl? Ne. Ale já už jsem udělal základ, dáme proto.
pro Karlovy Chlívek. Tak, my si jdeme dělat, schánět, ať tady dneska můžete spát. Je to tak? A Pepo tady bude spát, bude to pít dneska. Bude to hlídat. Jo, jinak jsem měl zmeškaný hovor, ten jsem zblokoval, prostě chtěl něco, nějaký píčoviny. Tak už jsme to odblokovali. Tak už mu nedávat zavolat, já nepotřebuji, aby mě otravoval v noci. Tak. Dobroš, to je mokrý úplně, jo? To jsou úplně mokrý, protože mu neprší. Přijedeme se do Kane, jo? Přijedeme. Přijedeme ještě, přijedeme. Musíme makat. Já teda teď nevím, jestli jste Mároše, myslím, ještě pro Mároše. Já mu zavolám. Tak, já mám stopping. Odešel. Tak, zase teď tam šel Achtan. Tak, jinak teda slyšeli jste? Mládeži? Toto je vlastně Lachtan, který byl včera Šenčela, toho samozřejmě víme asi, no, to je Lachtan. A přišel, říkal mi, že přišel o bydlení, o práci, o všechno, to znamená, že opět bude podle mě bydlet v první kole Chaloupce. S Čenčelatou a nevím s kým všim, jo. To znamená, že já toto dostane, má samozřejmě moje číslo. Míša, já nevím, teda doufám, že to pochopila. Když něco tak ti prosím, já jsem třeba přijel o půlnoci. Já vím. No. Jestli tam bude tady ten Lachtan a tady ten spol, tak já jim řeknu, bohužel, vyhodím je v noci. A jim to řeknu, a jim to řeknu. A to není jejich bouda. A jim to řeknu. To není jejich bouda. Budete tam jenom vidět holky. A pokud tam bude tady ten hnůj, tak já vás vyhodím v noci, zamknu to, dáte mi klíč a běžte si třeba dostanu. Tak abychom to řekli, ne? Za chvilku bylo Perníková Chaloupka 2. No, to nechcem. To nechcem. Tak, já ti dám ještě nějaký prachose a zase raz. Je tam liter 99, kdyby to nestačilo 19, to je tady dopadě hlečnosti. Já taky ho nekradu. Hele, jedu, sejdeme se. Co mám ještě říct speciálního? No pivo, to je jasný, a co speciálního? Já pro Maroše už to nedám, bohužel. Jo, matracos, deky, a ještě musíme dát dřevo nějaký. Zatopíme. Ty jo, piposové, takže my jedeme bomby a jedna pětetíček. Takže budeme se snažit, aby to prostě bylo dneska. Ač to je trošičku takový jakože narychlo, ale... Vyzoráme, to znamená, jedu at home a vezmu na to zase, mám tady deku od maminky, mám tady koberec od maminky, oni vlastně jdou na spodek desky, kdy ještě vezmu jednu spod deku, nevím, jestli mám nějakou peřinu, tyjo, je to fakt jakoby obrovský všechno píplosové takový narychlo, mám už 2 hodiny a za 2 hodiny to má, takže my se budeme snažit ze všech sil, aby to prostě dneska nějakým způsobem tam třeba holky mohli spát, ale píplosové, hej, já si tam udělám kontrolečku, ta si píš, že si tam kontrolku, já to vysvětlím. Velice slušně a dekadentně jim řeknu, že prostě mládeži, kočandy, je to pro vás. Samozřejmě, že tam si jeden Pepo, Stanoušek, nemá si problém, to je jasný. Nebo kdyby tam byl třeba Márošiš, tak že jo, tam nevím, jestli nechtějí, to už je jako jejich. Na jejich uvážení, ale píplosové, ne, že tam prostě bude teď třeba Čenčeleta, ten Lachtan a já jim jdu prostě všechno za attraction. Jo, takže prostě takhle to fungovat nebude. A pokud tak to zamkneme a prostě necháme to open a nakonec tam stejně bude spát Alešo Jean Reno, až přijde work. Takže necháme to, když by jste měli takovou atrakci, že prostě tomu nerozuměli, tak by se to muselo vyřešit, kdyby se to zamklo. Ale Karlosek, ty vole, to, viděli jste to? Ten ladíček byl minimálně zvláštním způsobem, vole, zlej. Tak, Vilsové, pokud to chcete vědět, co se stropí, samozřejmě plus kontrolní večerní kontrolost, tak si plus další díl, který bude masakr rodině na základ a jedna pěřiček. Bude to masakr, vědětě, nejma nás. Ani, tohle to už je fakt jako, to je dno. Já zavolám, kde je, a jestli to tak já, ať... Aleš, můžem povídat. Co? Popkaný a to krokodil. Potom buf, kalamita.